A já vás vítám u dnešního videa. Podle názvu jste poznali, že to bude zase svep, ale já říkám svep, ne svap. Jo, mě se tak líbí víc. A tentokrát to bude s Martinem z knížectví. Vtipný na tom je, že on ještě tohle nemůže natočit, protože já jsem mu balík ještě nedala. Bohužel na některé věci pro něho ještě čekám, furt mi nedošly. A tím, že teďka je situace ve světě jaká je, tak to asi ani jen tak nedojde. No uvidíme, možná potom mu to něčím nahradím a pošlu mu to přes poštu, protože jsem posílala přes zásilkovnu a ta taky teďka nefunguje. Takže balík je teda takhle ohromnej. Je fakt blázen. A prostě to muset otevřít e-mail, protože jak jsme si to předávali ruč-fuča, tak potom už jsme nedořešili žádný ty kartičky a takhle, takže teďka ještě telefon. Já ale napřed, než si podám ten telefon, to takhle rozšmiknu a otevřu. Balík, která vevnitř vypadá takhle. Už tam vidím ty bonbonky, které mám od něho moc ráda, co jsou lékořicový. A má to moc hezký papír, ten si určitě schovám a budu toho balit dál. A jak babička. Tak já si přečtu ten dopis, co mi tady napsal. Taky tě mám ráda. Tak první, chuť holandská, která je s námi momentálně spojena. Může však být pokaždé jiná, záleží jen na tobě. Já se asi obrátím, to bude lepší. Takže jednička bude něco holandskýho. Nejsou to nějaký sýry, doufám, že se mi to zkazilo. Dobře. Co to je? To jsou nějaký... Mám tady čtyři mimochodem. Je to těžký jak blázen. A vůbec nevím, co to teda je. Vypadá tak, kdyby to byly jako oříšky, takový jako... Víte co, já to ochutnám. Dobře. Velice schopná žena. Taková velká snickerska. Co to je? To pálí. Je to sladko slaný. Pane bože. Post tvé video. Indonesia. To je chleba. Marča, co jsi mi to udělal? Já úplně slzím. Ingredience. Oříšek, palmový cukr, chili sůl, citrus leaves, jakože kousky, citronový tý, listy a tak dále. Jako tohle tam jedí. Normálně. Jedí. A ty další jsou taky? Vem si to. Když je to otevřený, tak už neotvírej další. Jiný. Jak jiný? Aha, takhle jsou jiný. Jak ochutnám i ten druhý. Ale prosím tě, jsou tam chili zase. Je tam chili? Jo, tam je taky chili, no tak já ochutnám jenom trochu. Odjímání ze záběr. Je tady kazí prostě. Ne, nechápu, jak je v tom rozdíl. Tohle takový menší zlo mě přijde. Ty brďo, jako na první pohled by bylo tak lákavě. Já se tím, Marťo, omlouvám, ale... Ty vado, proboha, co to je? No tak tohle nedostanu hodně dlouho z pusy, jako. Martin má holandskou restauraci, jo? A zase mi teďka postaral o trošku averzi k Holandsku. Ne. Jedeme dál. Co nám chystá další balíček? Vůbec se mi teďka vypadám, protože jsem se úplně orosila normálně. Nápadu máš jistě plno, ale pokud by někdy došly, to je tedy dvojka. Čím má jako těch balíčků je? Že to je těžký. Lidl. Pletení a háčkování. Ty seš blázen. No ale tak to je boží, že jo? Nejlepší je, že teda kolikrát tady takový ty zkratky. Já vím, že tady určitě bude nějaká vysvětlivka. Bez tak. Tak já se na to vždycky ptám babičky. Tak to je boží. Já většině tady kvůli tomuhle ležím v Pinterestu a potom zuřím nad tím, že to z toho tolik nechápu, jak bych chtěla. Teď jsem zvědavá, jestli mi tady tohle pomůže. Já nějaký háčkování a pletení mám už ale jako hodně starou malinkou. Takže tohle fakt super, děkuju. Aby si mohla kreativně vyjádřit ještě podrobněji. Cože? To je tam tak hezky naházený, že vždycky nemůžu najít to číslo. A myslím si, že tohle tašku nechal jsi u nás a já jsem ti to furt nenapsala.
Takže... A? Samolepky! Dobře, takže tohle jsou nějaký písmena, tady mám takový jakože ty notýsky, no jak se tomu říká, to prostě je na poznámky. Další písmena. Dřevěný, takovýhle vystouplý, to všechno teda, no ale tyhle jsou teda úplně nejlepší. Tak děkuju, no. Ano, já sběratel samolepek. Už jsem se to dostala nadaný teda od některých, ale každý máme něco, že? Takže čtyřka. Detaily tvoří velké věci. Jsem viděla, že hrkalo už předtím. Si vůbec nedokážu jako představit, co to může být. To bude to něco na dozdobení. Tak tohle. To je věc, která se mě nosila ztrácí, jo? A většinou si kupuju černý a nikdy nemůžu potom najít. Takže mám teďka modrý a žlutý, to je boží. A tady očička. Jo, ty jsem si kupovala takový malý, úplně prostě malinký, takový obyčejný, takže ty mám barevný. A jako já vždycky ty věci kupuju tak, že to není úplně na účel a nakonec to někam využiju, že mi to prostě jako napadne, že to mám doma, tak to použiju. Protože já jsem dřív kupovala si věci jenom fakt účelově, tady na to tvoření myslím, takže jsem měla prostě nějaký nápad v hlavě a šla jsem to koupit. A potom jsem ale postupně začala nakupovat i něco trošku navíc a vyplatilo se mi to, protože když jsem potom měla nějaký doma nápad, tak jsem nemusela zase něco nakupovat. Jo, a u nás to teďka není úplně taky jednoduchý něco nakoupit, když nebydeme už ve městě. No a tady jsou nějaký jakože sponky, do kterých se může něco dotvořit, tak to je super. Takže jdeme dál. A teďka se trošku začínám děsit z toho, že toho pro Martina nemám tady vymyšlenýho, takže možná ještě dobrý, že to nemá úplně ještě hotový. Trošku budu podvádět. Takže pětka, tak jako se mi vtiskla do srdce. To bude nějaký tiskátko nebo... No něco zase natvořené. To říkám. Tak tady tohle. Ty tiskátka. Tady ta duha si mi nedošlím. Tak to jsem si chtěla pořizovat, prosím, pěkně. Takže ještě, že jsem to neudělala. A potom tady mám ještě takovýhle tři. Ale to samozřejmě všechno zase uvidíte detailní záběry. A jde mi dál na šestku. Svět je lepší v barvě. I když nosím hlavně černou. Michal prý. A Martin se rozhodl, že mě první vykoupí galanterku a papírnictví. Dobře, mám tady fixky s pastelkama, který se vždycky hodí. Takhle v tubě, což je super. A je tam i ořezávátko. Popravdě, já bych si někdy chtěla strašně koupit jaký ty akvarelové pastelky. Ale napřed se s nima trošku musím naumět prý, jsem chtěla říct. A tady mám takhle fixky, což jsem teďka jich plno vyhodila, takže to se fakt hodí. Sedmičku mám hnedka tady, to jsem tady měla vytáhnutou. A není nic sladšího než příroda. Ježíš, ale čokoláda s takovýmhle obalem, tak krásným. Michala, to je moje. 85%. Já tady mám nejradši 75, to mně přijde taková jakože nejlepší chuť té tmavé čokolády, ale 85 taky ještě mám ráda. Já jsem teda měla od Michala jednou 90% a to už teda... Nic pro mě. Již, a tady jsou nějaký další přírodní dobrůdky. Ty mám nějaké ovocné plátky. Hruška asi. Hruška, jabko a jabko malina. A tady mám takový ty trubičky. Již, ale ty mám strašně ráda. Jablečno-malinové. Tak to fakt díky, to si za chvilku spravím trošku chuť. Promiň. Takže jdeme dál, už mi to ubývá. Tak teď nevím, jestli tady nemáš chybu, ale mám tady napsaný opakovaně a roztomile. Opakovaně a roztomile. To je tahle osmička. Opakovaně to mělo být. A roztomile. Jo, další taška. Je. A tak ta vypadá ale dobře pevně. A je to taková taštička. To je dobrá. Jo, úplně vidím, jak ta Ester mi ho zase bere, protože ona nosí vždycky tašky a nejlepší je, že když to má dlouhý ucho, tak si to přihodí přes hlavu a nosí to jako kabelku. A do toho má třeba naházeny nějaký malý věcičky, co tady vždycky najde.
Většinou tam najdu i pokousaný piškot nebo tak. Takže tohle je super. Jsem moc ráda za další tašku, protože těch není nikdy dost. A nejhorší je, že takový ty, který zaberou malinko víc místa a nejsou jenom takový malinkatý, tak vždycky zapomenu se někam vzít a potom si musím koupit nějakou další tašku. A protože nechci moc kupovat ty jednorázový, tak většinou skončím u toho, že si právě koupím zase nějakou takovou větší. Katastrofa. 9. Doplnění stavu nebo další bordel navíc, ale ty ho určitě využiješ. 9. byla tady ta velká. Či v tašce? Luxor. Jak víš, že kupuju tady tuhle? To je malinko jinačí, jakože je to ta samá značka, to jeans, ale není to od toho, od té samé značky, jak se tomu říká? Ne, je to ten samý název, ale není to od té samé značky. Přijde mi malinko tenčí, ale tuhle třeba vůbec nemám. Tady tuhle taky nemám, to jsou barvy, které vůbec nemám. No tak 100% to využiju, ježišmarja, taková sluníčková. To byla nějaká slunečnice nebo něco, ježiš boží, boží. No jo, no, ty jsi to měl jednodušší. Je to strašně těžký. Protože ty od těch věcí, co máš rád, už máš strašně moc věcí a já jako nechci nekupovat další blbůstky. No ježišmarja. No a nebudem se tady litovat. Takže moc děkuju, protože bavlnek není nikdy dost. To jako to se strefil úplně 100%. Když už tvoříš úžasné dárky vlastnoručně, tak... Mně se líbí, jak vždycky tam necháváš takový to na doplnění. A kde mám 10? Co to je? To je jako, že si můžu vytvořit vlastní balíčky. Když třeba něco posílám nebo tak. To jsem ještě neviděla. Kde jsi to vzal? To jsem zvědavá, jak to bude fungovat. Jo, toho jsem ještě nikdy neviděla. Tak, 11. Ale musím jako říct, že tohle určitě není ta částka, na kterou jsme se domluvili. A asi tě vyhubuju. 11. Vlastně je něco i sladšího než příroda. Takže něco sladšího než příroda. To je nějaká, bez tak nějaká čukuška. Tohle hodně jako napevno, no hodně napevno, zalepeno. Jsi zlatíčko. Mléčná čokoláda, takže moc děkuju. Teďka jsem doplnil zásobu. A prodávají to v Nanunana, kdybyste někdo neviděl. Tady je to Martin odtrhl, ale nejlepší. No a potom, on už mi teda sám říkal, že tam budu mít nějaký bonus, tak já si přečtu, co k tomu napsal. Něco navíc, rozbalil na video jen v případě, že, no však víš, jo, jestli budu chtít, tak já to rozbalím. Ano, tak jo, tohle ukazovat nebudu, to jsem na mě vůbec, prosím, nezlobte. Ale jak jsem říkala, tak nějaký ten si taky můžu mít, jo. Tohle bude úplně všechno. Já se tady za chvíličku rozbalím i ten bonbonek, který se strašně dlouho žvíká a je lékořicovej. Protože mám pořád v pusy pachuť čili, ale nevím čeho, co to je za koření. Mně přijde, že pokaždé z nějakého svepu ukazují, co se mi líbilo úplně nejvíc, tak to udělám i teďka. Co se týče jídla, tak jsou tohle asi tady tyhle trubičky, protože ty jsem docela dlouho neměla a vždycky jsem měla jen takový ty polomáčený, takže na to se těším, až tyhle ochutnám. A já vím, že tady bylo spoustu hezkých věcí, ale tohle prostě jsem já. Takže mám asi největší radost z těch bavlnek. Protože to jsou i barvy, které jako doma nemám a fakt jsem za ně prostě ráda. Jde vidět, že mě ten Martin úplně zná, no. Tak jo, mějte se krásně, ještě jednou ti Martě moc děkuju a doufám, že se ti bude můj balíček taky líbit. Ahoj. Jako ahoj všichni, jo. Jsem zapomněla to, že teď mám ten kroužek. Mi spadl tamhle. Tak kdo na ten email? Do prdelky. No tak teďka vůbec nevím, jak to tam mám. Devajít. Mléčná čokoláda. Je to možné?